Ahoj, já se jmenuji Roman Pešek a v současné době pracuji jako ředitel farní charity Chrudim. Zároveň se živím jako lektor a konzultant. Zaměřuji se na měkké dovednosti v tuto chvíli na oblast time managementu. Ve své praxi jsem často v situaci, kde bych měl být v jeden okamžik na dvou místech a zjistil jsem, že to prostě nejde. Pokud i ty řešíš něco podobného a potřeboval by si pomoci, zvu tě na svůj kurz time managementu. Ahoj, já jsem Max, jsem student, absolvoval jsem kurz time managementu u Romana Peška. Kurz se mi líbil, pomohl mi srovnat priority a tím mi zjednodušil život. A to je dobrý důvod, proč bys na kurz měl jít i ty.